Já jsem rád, že jste přijal Curlantovo pozvání k rozhovoru na téma, co vlastně všechno děláme kvůli tomu, aby jsme bojovali s tím strašlivým příšerňáckým CO2. Já si dovolím vás krátce představit. Pan inženýr Jan Mikulec vystudoval VŠKT, pak máte za sebou akademickou dráhu na vysoké škole, víte. Potom jste dělal vrcholné posty v různých organizacích, jako například jste dělal finančního ředitele v benzíně a od roku 2013 jste ředitelem asociace petrolejářského a průmyslu a obchodu. Zkrátka Čapo je tady na místě kratší. Čapo je lepší. A Curlant se dlouhodobě zabývá bojem proti nesmyslnosti přimíchávání biopaliv do nafty a benzínu. A v zásadě na to konto už jsme jaksi přišli na to, že z největší pravděpodobností celá ta hypotéza o globálním oteplování v důsledku lidské činnosti, respektive produkce CO2, je z největší pravděpodobností chiméra. Já to zkusím uvést takhle. Proč si vlastně lidé kupují taková auta jako na CNG a na baterky a tak dále? On to asi není jenom tak. U těch aut na alternativní pohony jako je to zajímavá situace, protože samozřejmě všichni čteme o tom, že je potřeba být ekologický a tak dále, ale fakticky těch aut se prodává na prosté minimum. Já jsem se včera shodou okolností díval na aktuální statistiku o prodejích aut do května, protože Sdružení dovozců automobilů je v tomhle tom velmi rychlá a velmi precizní. Tak jestliže, abych nebyl v absolutních číslech, ze 100 aut, které se tady prodají, jsou 3 na alternativní pohon. A ty 3 jsou ještě s rezervou, protože největší porci v tom představují hybridní auta, a z nich 90% jsou auta, které tankují pouze benzín a nebo naftu, trošku výjimečněji. A ten těch plug-in hybridů, který umí taky se nabíjet ze zásuvky, tak těch je pouhých 10%. Takže jako na jedné straně hodně se hovoří o ekonomice, hodně se hovoří o ekologii, ale zákazníci si kupují SUVčka. Ano, zákazníci si kupují SUVčka, ale Evropská unie za každou cenu se tohle snaží změnit, že? Nedávno byl přijat Českou sněmovnou zákon o ochraně ovzduší, který se výrazným způsobem také dotýká této problematiky a ukládá nějaké povinnosti v zásadě všem prodejcům klasických paliv, tedy nafty a benzínu. Ona novela tohle zákona, jako to už je nějaký krok 2 nebo 3, ten základ je v zákonu o ochraně ovzduší ještě předchozím z roku 2011, ale zákon z roku 2012 to přejímal, kdy v reakci na směrnici Evropské unie o kvalitě paliv, takzvaná FQD směrnice, Unie ukládá členským státům, aby do roku 2020 zajistili 6% úsporu emisí z pohonných hmot, a umožňovala tam jako i stanovit postupné kroky 2% od roku 2014 a 4% od roku 2017. To nebyl povinný cíl, ale Česká republika ho přejala a v okamžiku, kdy se 4% začaly velmi blížit, tak jsme na základě všelijakých propočtů a úvah zjistili, že to je cíl, který se bude plnit velmi obtížně. A nakonec v předchozí novele zákona o ochraně ovzduší ten cíl byl snížen na 3,5%. Tahle ta novela, která probíhá teď parlamentem, třetí čtení proběhlo v květnu, takže novela teď půjde do Senátu, tak z hlediska úspory emisí z paliv jednak umožní započítávání emisí z CNG, z LPG, potažmo teda z elektriky a někdy v budoucnu z vodíku do celkové úspory emisí, což samozřejmě tu situaci z početního hlediska jako usnadní. Na druhé straně si vynucuje plnění této povinnosti poměrně drastickým zvýšením pokuty za CO2
a to ze současné zaneplnění. Současně tam byla pokuta ve výši do 10 milionů korun při nesplnění té povinnosti. Tentokrát ta pokuta nově je 10 korun za kilogram neušetřeného CO2, což už může se vyškolat do poměrně jako vysokých částek. Na druhé straně z důvodů, kterým stále nerozumím, současně s touhle novelou se mění i pravidla hry počítání, protože doposud se ta úspora vztahovala k nějaké referenční hodnotě, která byla 83,8 gramů CO2 na megajoule energie, přesně za to CO2 ekvivalentu, protože tam se přepočítává i metan a další. A nyní, a to měl být referenční stav roku 2010. V roce 2015 se ukázalo, že referenční stav je jiný, ačkoliv to byl stále stejný rok 2010, stále stejné pohonné hmoty. A ta nová referenční hodnota je méně příznivých 94,1 gramů CO2 na kilogram, takže tenhle ten efekt se v těch počtech projeví negativně. Podle našich propočtů, úvah a nakonec i ze situace při plnění emisní povinnosti roku 2017 se ukazuje, že s těma 3,5% jako to dokážeme splnit až do roku 2019 relativně teda klasickými prostředky, včetně toho započítávání CNG a LPG, ale samozřejmě problém nastane v roce 2020, kdy ta emisní povinnost stoupá na 6%. Takže, jestli tomu správně rozumím, vy, abyste splnili nějaké legislativní nařízení, které vychází z Bruselu, tak prostě lidem musíte nutně prodat nějaký stlačený zemní plyn a musíte jim prodat nějaký ropný plyn a musíte jim prodat nějaké biopaliva. Je to tak? Je to zhruba tak, ale ten základní příspěvek, ten pořád k té úspoře emisí, je v tom přimíchávání biosložky. Protože úspora CNG a LPG nám dá zhruba 0,5% kolem těch propočtů. Potenciál klasických pohonných hmot skončí někde kolem 4%. Rakušáci uvažují, že je to zhruba 4,5%. Ten zbytek jako budeme muset, nebo dodavatelé pohonných hmot budou muset řešit méně tradičními prostředky. To znamená, v tuhle chvíli přimícháváme, vy musíte povinně přimíchávat jako olejáři 4,1 tuším do benzínu, vidíte, biolihu, a zhruba 6% do nafty, řepky, olejky, když to zjednoduším, tedy fame, nebo meřo, to je jedno. Nebo meřo, že jo. Metyl ester, řepky, olejky, když je to z řepky, fame, když je to z nějakého jiného oleje. To ale zdražuje přece tu naftu a to zdražuje i ten... Ten rozdíl ceny tam bezesporu je, speciálně rozdíl ceny mezi fame a meřo. U toho etanolu je to dneska trošku otázka, protože v květnu bylo pár dní, kdy rozdíl v ceně mezi fosilní pohonnou hmotou a etanolem byl záporný. Takže jako spíš se má celo ten etanol. Já vím, ono se to vždycky jednou za rok se to stane, tahle ta záležitost, no. Nicméně z dlouhodobého hlediska, když se na to podíváte 10 let, tak jako třeba, já nevím, z těch 10 let třeba jenom 4 měsíce, prostě z těch celkově 10 let je to tak, že ten líh je levnější než tohleto. U toho metro tam je to stabilní, tam je stále ta biosložka dražší než klasická fosilní pohonná hmota. U etanolu se to může jako různým způsobem jako vyvíjet. Jasně. A to už to tady máme povinně přimíchávaná biopaliva, tuším od roku 2009? Je to? No, bylo to před rokem 2010, zpočátku to bylo málo. Teď je to těch zmíněných 4,1,6 a 6 u FAME do nafty, ale to dneska tolik netrápí, dneska jako daleko víc trápí ta emisní povinnost, která nutně povede k tomu, že se bude muset přimíchávat ještě víc, a to až do meze, kterou umožňuje norma, protože v podstatě my nerozhodujeme o tom, kolik tam můžeme přilejt. O tom rozhodují výrobci automobilů, který ty motory mají postavenou na nějakou normu,
což je v případě nafty do 7% biosložky, v případě benzínu do 10% biosložky, ono se to zpravidla rozlišuje do 5% biosložky, je to benzín E5, který je dneska ten základní benzín na našem trhu. No a takový ten, řekněme z tohohle pohledu, ekologičtější benzín je benzín E10. Jasně. To znamená, že aby jsme splnili ten cíl 2020 z hlediska zákona o vzduší, tak budeme muset přistoupit k tomuhle, jo? Z dnešního pohledu, a jsme v roce 2018, takže do roku 2020 se asi žádný zázrak nestane, tak emisní povinnosti víceméně vynutí, aby na trh šel benzín E10. Hmm. A bohužel se s tím jako asi těžko dá cokoliv dělat. A nezapomínejme ještě na jednu věc, jako teď se hodně hovoří o emisích a bude se o nich hovořit i v budoucnu, ale ona je tady ještě jedna limitace a to je podíl obnovitelných zdrojů v energii v dopravě. A jestliže dneska ta povinnost pro rok 2020 a Českou republiku, ne pro dodavatele, je 10%, tak v současné době se připravuje novelizace této směrnice zvané RED, takzvaná RED 2, a rozhodně se ten podíl zvýší. Já tuhle chvíli neumím říct, jako, jak se zvýší. Ten nejnižší odhad, s kterým jsem se setkal, tak ten je 12%, ale může to být taky 14 a 15. A opět, obnovitelná složka jsou zase ta biopaliva. A přitom, jaká je struktura vozového parku v České republice a jak se vyvíjí, tak alternativní paliva nám asi v tuhle tu chvíli ten spaty nějak moc nevytáhnou. Jasně. To znamená, že kvůli tomu boji z CO2 budeme mít ježdění čím dál dražší a tak dále, že jo. Proč vlastně si v dnešní době lidé kupují auta na CNG a proč si kupují auta na vysokoprocentní biopalivo, už si je dneska nekupují vůbec, že jo? A proč si kupují auta na baterky? Proč to je? A vysokoprocentní biopaliva, když jste s nima skočil, tak já s nima začnu. Tak vysokoprocentní biopaliva fakticky skončila na českém trhu po úpravě jejich zdanění a dneska jsou ty množství naprosto marginální a jsou to spíše do prodeje, možná E85, jako se ještě občas kupuje. Ale ztratila tu cenovou přednost a to byl jediný důvod, proč si je zákazníci kupovali. Protože byly téměř zcela osvobozeny od spotřební. Tak B100 byla zcela osvobozená, na B30 byla sazba nižší a ta úleva na E85 byla taky hodně vysoká. Jak je to možný? Vždyť nám přece ekologové říkali, že až se to bude průmyslově vyrábět ve velkém, a to se prostě v Evropě děje, v České republice žluté lán, takže to bude levnější než paliva klasická. Kde se stala chyba? Já si dovolím úkrok stranou. Já jsem velmi skeptický k různým prognózám tohle z toho typu. A na podzim Čapo slavilo 25 let své existence a já jsem tam poměrně hubatě jako zmínil, že se divím, že teda slavíme těch 25 let existence Petrolejářské asociace, když známá a renomovaná prognóza Římského klubu z roku 2070 hovořila o tom, že koncem 90. let ta ropa dojde. Takže já jsem k prognózám tohoto typu jako mimořádně skeptický a možná jsem konzervativní, možná jsem realistický, ale snažím se věcí dohlédnout tak, jako co je s dnešními prostředky uskutečnitelné za 5 let, protože nějaké čekání na zázrak jako opravdu není úplně na místě. Nakonec, když si vezmete vývoj elektroaut, tak kolik let jako čteme o tom, že ty baterky budou stále lepší a že teda zrovna jako teď vynalezli jako novou nejúžasnější baterku, ale v principu věci jsme pořád u litium-iontových baterek, který do telefonu Sony nasadila tuším v roce 1992 a od té doby nějaký generační zázrak se tady nestal.
A to se do toho výzkumu, řekl bych, velmi investuje, protože tohle to je skutečně preferovaná oblast. Pojďme si ještě říct, jako kolik z hlediska celkové produkce světové dělá Evropská unie, a pojďme si říct, kolik z toho dělá vlastně doprava. Vy ty čísla ještě znáte. Tak tyhle ty čísla jako z hodou okolností neznám, ale jako tvrdí se, že podíl emise z dopravy je vysoký, ale protože jako nemůžu koukat tam do toho strojku, tak to radši nebudu říkat, a že jako tam jako je ten potenciál k tomu snížení. Ale právě v té kombinaci úspora emisí versus udržitelné zdroje, tak se nám to portfolio ještě trošku snižuje, protože samozřejmě zemní plyn, CNG, obnovitelný zdroj není. Takže tahle karta z ruky vypadává a samozřejmě hodně se hovoří o bioplynu, protože ten obnovitelný bezesporu je, ale má to svoje úskalí, protože zemní plyn je v podstatě čistý metan, ale bioplyn podle toho, jaká je surovina, jakou měli bacily zrovna náladu, tak je tam toho metanu 70-75%, ten zbytek je CO2, což v případě kvasného procesu jako je v celku normální. Je potřeba to vysušit a odstranit z toho prachové částice a tak dále, takže než ten bioplyn se dostane do středu tlaku, no tak se nám trošku prodraží z tohoto pohledu. Že se bude ještě dražší než biopaliva? Nemůžu to vyloučit. No, já si to myslím taky. No, u těch biopaliv první generace nebo u biopaliv obecně, tam právě, a už to použiju dneska asi po třetí, je to čekání na zázrak. Protože když si přečtu důvodovou zprávu k tomu předchozímu zákonu o ochraně ovzduší, tak se tam dočtu, že to bude v pohodě, protože bude dostatek vyspělých biopaliv. No a dneska jsme v roce 2018, o vyspělých biopalivech se hodně hovoří, ale v reálných obchodních množstvích zatím k dispozici nejsou. A je tady ještě jedno veliké ale. Ta vyspělá biopaliva by se měla vyrábět z takzvané odpadní biomasy. No a o tu odpadní biomasu je tady hodně soutěžitelů. Jsou to bioplynové elektrárny, dejme tomu, je to ta výroba paliv, ale na to základní se trošku zapomíná. Ta sláma by se měla vracet do půdy, protože v půdě dneska dost markantně chybí organika, a přitom, že živočišná výroba u nás hodně poklesla, tak jí není z čeho dodávat. A až tu půdu se podaří zdevastovat, tak si myslím, že budeme mít na starosti jako hodně založeno. Nehledě na to, že teď už to trošku cítíme, protože ta půda ztrácí schopnost sorbovat vodu. No, bez pochyby se to tak děje. A co si myslíte o tom důvodu, proč to děláme, proč to priděláme? Děláme to kvůli globálnímu oteplování? Děláme to kvůli globálnímu oteplování, já nevím. Nejsem totožněn s tím, že je to antropogenní vliv, který klima trošku mění. To je taková ta argumentace potom, tedy proto, nehledě na to, že slavný hokejový graf se taky ukázal, že jako byl trošku přiohnut. Ne, to byl fake, to byl vymyšlený vodnároze. Já jsem opatrný ve formulacích, protože nejsem na půdě, která by mě byla zcela vlastní. Ale jako uvědomuju si, že jako za tisíc let tady bylo období relativně teplé, kolem roku 1000, že jo, Grónsko, zelená země. Malá doba ledová, 15. 16. století s těmi krásnými holandskými žánrovými obrázky, jak všichni bruslí na holandských kanálech. No a dneska jsme zase v nějakém období, že počasí se mění, to jako vidíme všichni, ale jestli je to vliv člověka nebo ne, si dokonce myslím, že je to věc světonázoru než racionálního poznání. Zaujalo mě ostatně taková hezká poznámka z posledních dní, že posledních 90 let je nejvrčích za posledních 1000 let.
Určitě, to tak je, ale Enviro Romanis, Every Rom mentalista tohle to odmítají připustit. Tak kdo to tady drivuje? Jako kdo chce, aby jsme neustále se báli toho zlého CO2? Jako, proč to celé je? Taky se na to ptám. No. A ty odpovědi, které mám, nejsou publikovatelné. To je škoda, že... Ale jako dneska mám občas pocit, když si o tom čtu, že tedy je to smrtelně jedovatý plyn, kterého když se člověk nadechne, tak upadá k zemi v křečích a spinou do úst. Ale přitom CO2 je naprosto jako integrální součást tohohle životního cyklu, jistě, který tady funguje. Bez něj by to nešlo. Nutná podmínka fotosyntézy, ale to už se dneska jako podle mě už se to nesmí jako moc jako nahlas říkat, že CO2 je potřeba k fotosyntéze. Možná bych ještě se zmínil o tom, čeho jsme vlastně dosáhli těmi stále přísnějšími normami na produkci CO2 u motorů, že jo. Teď mám na mysli to, co lidskému organismu skutečně škodí, a to jsou oxidy dusíku. To je... On ten příběh je v podstatě delší a Dieselgate jako je trošku jenom špička ledovce. Ono to všechno začíná někdy kolem roku 2009 až 2011 nařízením, čili normou, kterou všechny členské státy jako povinně přejímají a než je implementují do svého právního řádu, která výrobcům automobilů ukládá, aby v portfoliu jejich výroby bylo dosaženo emisí 120 gramů CO2 na kilometr. Fajn, takže když se s tímhletím výrobci setkali, no tak naprosto racionálně jako usoudili, že teda je potřeba i do dieselů, které mají nižší spotřebu, tím pádem teda budou ty emise trošičku nižší. No a začali hodně kultivovat naftové motory. Ono se ukázalo, že tak jednoduché to není, protože aby spotřeba šla dolů, tak taky auto je potřeba vylehčit, včetně motorů. To znamená, ten motor jako se musí dostávat do provozních režimů, kdy jsou ve válci jako vysoké tlaky, logicky je tam přebytek jedné reakční biosložky, což je v tomto případě vzduch kvůli kyslíku. No a najednou jako se stalo to, co se stát muselo. Dusík a kyslík poslechli přírodních zákonů a začali se slučovat na oxidy, což normálně jde velmi obtížně, ale tady jako na to už ty podmínky bylo. A tak tímhletím nechtěným vlivem najednou jsme se dostali k produkci směsi oxidu dusíku, proto jako NOx, které na rozdíl od toho CO2 blahodárné tedy jako doopravdy nejsou. No a ukázalo se, že ta norma jako je velmi obtížně splnitelná a myslím si, že VW jako německá firma, které většinou se chovají jako značně eticky, se musela odsnout hodně v nouzi, když k tomuhle tomu kroku šáhla. Ale nerad bych šáhl do svědomí ostatním výrobcům automobilů, ono to vždycky někde jako takhle se ukáže. A myslím, že jako maso na hlavě v tomhle směru budou mít asi všichni. Ale on ten příběh pokračuje. Jednak teda u toho dieselu samozřejmě tady to řešení je zase aktivní katalytickou redukcí nebo Red Bull s vodným roztokem močoviny, což ten motor komplikuje a mimochodem jako i zdražuje, takže malé diesely jako z nabídky mizí. Ale od roku 20 nebo 21 ta norma je dále zpřísněná a nutí výrobce k tomu, aby v tom portfoliu produkovali auta, které budou mít spotřebu 95 gramů CO2 na kilometr. A to pod naprosto drastickou pokutou. Jo? Jako ta pokuta je tam šílená. No a kdyby to měly být naftový auta, tak to zhruba odpovídá spotřebě 3,6 litrů na 100 kilometrů. A u benzínovej zhruba 4,1, to asi jako není úplně reálné. Takže výrobci automobilů budou muset ve svém portfoliu mít auta buď s nižšími emisemi z tohoto úhlu pohledu, což teda je dneska typicky CNG auto,
A nebo ta elektroauta, která naprosto jako paradoxně pro výrobce aut jsou s nulovými emisemi. Ty emise jsou někde v té elektrárně, ale to výrobce nezajímá na rozdíl od dodavatelů paliv, který jako je zahrnout do těchto bilancí musí. Takže z toho pramení tedy to, že automobilky, a nemyslím si, že s výraznou chutí, jako půjdou do daleko větší produkce elektroaut přes všechny nevýhody, speciálně teda s dojezdem, ta elektroauta mají. Jinak elektromotor je elegantní řešení pohánění nápravy, to bez zesporu. Ale rozhodně ne elektromotor, který je napájený z baterie, že jo? Ty výrobní ceny, ty baterie, to litium, všechno to, do toho, že jo? Ještě celý ten cyklus, jak jako se to vyrobí v té elektrárně, teď se to dopraví těma drátama a tak dále. Jako, to je celý neúčinná záležitost. Jo? Já třeba chápu, že v severských zemích jako elektromobilita dává smysl. Tam je spousta elektriky z obnovitelných zdrojů, je to bezemisní, vodní elektrárny a tak dále. Rozumím tomu. Naopak jako elektromobilita v Polsku při tamní struktuře výroby elektriky je asi dosti problematická. A u nás je to někde tak jako na půl. Já si myslím, že je to celý chiméra, a zkusím říct, proč si myslím, že je to chiméra. V zásadě je to tak, že to, co se spotřebuje v naftě a v benzínu na dopravě, tak ten objem energie se rovná tomu objemu, který v průmyslové zemi vyprodukují všechny elektrárny. Takže, kdybychom měli 100% účinnost převodu toho proudu na ty kola u těch aut, tak kdybychom všichni 100% chtěli jezdit na elektriku, tak by to znamenalo, že bychom museli zdvojnásobit kapacitu a výrobu elektrické energie. K tomu bychom museli nejméně zdvojnásobit taky samozřejmě to vedení. Že? A tohle samo o sobě teda by znamenalo obrovskou investici. Ale tohle by ještě nestačilo. To celé by samozřejmě nešlo proto, protože smysl by to dávalo trošku. Jenom v tom případě, že by stát nadále řekl fajn a já na tohle nedám žádnou spotřební daň. Že jo? Nicméně, na naftě a na benzínu je značná spotřební daň a stát tím v zásadě vybírá spoustu daní. Že jo? A není myslitelné podle mého názoru, aby jakýkoliv stát řekl a když to bude z elektriky, když to bude v tom velkém objemu, tak já tu daň nechci. Já se prostě bez těch, já nevím, kolik to je, 120, 130 miliard? Spotřební daň z minerálních olejů v loňském roce byl výběr nebo předpis 91 miliard. K tomu si připočíte 21% DPH, takže jsme někde kolem 111, 112 miliard. A je to teda, já to procento přesně neznám, ale je to někde kolem 9% příjmu státního rozpočtu. Jo. A navíc jako je to příjem stabilní a bezpečný, protože po té, co se zacpaly úniky na daních z pohonných hmot díky legislativní úpravě v roce 2013, tak jako já netvrdím, že se nic neděje, ale rozhodně to není jako v takových rámci, jak to bylo. Takže v okamžiku, kdy tenhle ten příjem začne vypadávat, tak je to potom otázka úvahy, co dál. A ona se ta čísla o spotřebních daních jako trošku blbě porovnávají, protože něco je přímo na megawatt hodinu, něco je na litr, že jo, něco je na krychlový metr. Ale jenom pro srovnání asi vhodnou srovnávací základnou je množství energie. Takže u benzínu na 1 gigajoule energie si stát vybere 400, u nafty je to o něco níž, tuším, že 340. No a na opačném konci spektra stojí jednak elektrika, která daní tohle typu pro dopravu zdaněná není. No a jednak je tam CNG, které až v roce 20 dosáhne té hranice, tak bude asi 67 korun na gigajoule energie. A předpokládám, že účinnost CNG motoru a spalovacího motoru na benzín nebo naftu jsou srovnatelné. U těch elektroaut je to trošku jinak, tam ta účinnost je vyšší. Ještě jeden aspekt celé té věci. Víte co, já mám pocit, že skrze
tohleto ekologické environmentalistické jako šílenství v zásadě, bereme těm chudým lidem ty peníze a dáváme je těm bohatým, jo? Protože když si chci koupit elektromobil, tak ten je velmi drahý, jo? Takže na tu investici já potřebuji poměrně dost peněz. Pak se mi to asi po nějakém čase možná i vyplatí. Tím, že neplatím spotřební daň a tak dále a musí za mě platit ty ostatní a ty mě dotujou. Jo? Takže ty chudí v zásadě se skládají na to, aby ty bohatší byly ještě bohatší. Jako, to je myslím výsledek tohodle boje s chimérou CO2. Já jako jsem soudu, že podpora alternativních paliv a pohonech má určitý smysl tam, kde zatížení životního prostředí je vysoké. Takže si myslím, že podpora autobusů na CNG ve velkých aglomeracích je na místě. Možná i podpora elektroautobusů, ale tam mám určité pochybnosti, jako jak je to s těma drátama, aby se to vůbec mohlo dobíjet, jak to tam jde investičně, ale jako u plošné podpory si tímhletím jist nejsem. Já si myslím, že to cesta do pekel, která prostě dřív nebo později musí skončit. My jsme nesmírně bohatá společnost, ale podle mě dlouhodobě tolik zdrojů prostě dávat na to, aby jsme vyráběli stále dražší motory, které dokáží stále méně v zásadě, a aby jsme přebudovávali infrastrukturu, tak bohatý prostě nejsme. Tady kolem nás je Indie, je tady Rusko, je tady Čína, Amerika taky, ty na to na všechno samozřejmě kašlou a tím získávají jim další a další komparativní výhodu. Prostě my tímhle strašně podvazujeme celý průmysl, my plýtváme zdroje. Jako myslím si, že technologický pokrok se prosadí vždycky sám svým vlastním úsilím a svojí přirozenou ekonomickou výhodou. Jakákoliv tendence ho urychlovat umělýma ekonomickýma nástrojema můžou být taky zbytečně vynaložený prostředky. Já třeba jsem přesvědčený o tom, že elektromotor jako pohon na nápravu časem zvítězí. Ale bude tam palivový článek. Protože to už dáš to nesouhlasí. Já zatím mě to tak jako vychází a mám všechny důvody jako i tomu věřit. Samozřejmě není to žádný auto na klíček, jako je to auto poměrně komplikovaný, ten palivový článek jako je zážitost, která je dosti citlivá a není levná, ale jako budoucnost to má. Aby jsme to vysvětlili, tak palivový článek je něco, do kterého se přivádí vodík, chtěl říct leje, ale on se tam přivádí, že jo. Už to jako skladování toho vodíku je velmi problematická záležitost. Nicméně, ten palivový článek potom nějakým katalytickým prostředkem vyrábí elektrický proud, s tím, že bere zase kyslík ze vzduchu a výsledkem je vodní pára v zásadě, nebo jenom voda, že jo. To je článek. Jako cena těch článků na to, abyste měl výkon auta třeba někde kolem běžných 40 kW, tak cena je někde, já nevím, třeba u 2 milionů v současné době. Ad jedna. Ad dva. Kde budeme brát ten vodík? Ten vodík můžeme brát tak, jako se vyrábí doteď, to znamená, že vezmeme zemní plyn, vytlučeme z toho jako radostný reformík, jo, a zbyde nám tam jenom ten vodík. No, proč bychom pro boha tohle dělali, když i ten uhlík můžeme spálit, že jo. A navíc celý ten zemní plyn je takzvaný fosilní palivo. To si prostě nepomůžeme. Tak to budeme dělat teda z toho elektrického proudu, že budeme rozkládat tu vodu, že jo. Ale účinnost celého toho, jako a teď budeme, místo toho, aby jsme teda ten elektrický proud jako honili těma drátama, který už máme, že jo, tak budeme ještě jako dělat vodíkový hospodářství, ten vodík, to jsou nejmenší molekuly. Ten je mrňavý a zatěsnit ho má, je problém, jo. Ale jako ku podivu třeba z hlediska požárního nebezpečí bych se toho vodíku bál méně než těch litium-iontových baterek, protože ty jsou jako opravdu, hasiči jsou z toho nešťastní, co dělat s hořícím elektroautem, protože neví, jak to uhasit, a ten vodík, on uteče nahoru, je pryč.
víte co, jako Hindenburg, že jo. A to, že jedna žloutenka je možná trošku lepší než ta druhá žloutenka, furt je to žloutenka, furt je to blbý a furt to nechci mít. Ono teda paradoxně, já s vodíkem mám svoji zkušenost, protože když jsem dělal aspiranturu, tak jsem měl nějaký special téma, které si vyžadovalo postavit vodíkový kryostat, který jako si za 2 hodiny sežral vodíkovou bombu, ale opravdu v těch minus 250 stupňů dosáhl, takže jako já jsem s vodíkem byl jako velký kamarád, ale je fakt, že to teda jako furt někde foukalo. Ale říkám, z hlediska požárního nebezpečí, těch nádrží, když jsou na vysoké tlaky, to bych se tolik nebál, protože tam vodík má sice ošklivou pověst, ale vyhoří a je pryč. To auto, jako to je daleko větší problém a všimněte si zajímavého jevu, že letecké společnosti mají mimořádně striktní předpisy pro přepravu litium-iontových baterií v nákladních prostorech. A nakonec Boeing Dreamliner 787 je aero, který je hodně postavený na elektrice, na místo hydrauliky a byl pár měsíců jako uzemněn, než se vyřeší problémy jako s baterkama. Těch baterek bych se osobně bál víc než vodíku. Já myslím, že byste to měli říct spíš vy, ale jako olejář, ale já to řeknu. Víte co, já myslím, že ideální pro pohon nějakého pohyblivého stroje je, dejme tomu, že bychom vzali třeba nějakou hořlavinu, tu bychom jako rozprášili do vzduchu v nějakém třeba jakoby válci, víte, pak, že bychom to zapálili a ten pohyb, že bychom pomocí klikového mechanismu třeba dostali nějak na kola. A já myslím, že tohle to je cesta, která je tady už 100 let a že tady to ještě... To je ten spalovací motor. Přesně tak, že jako... Oni samozřejmě klasická paliva jako mají celou řadu výhod, které běžný zákazník jako nemoc vnímá. Jednak jak benzín, tak nafta mají velký obsah energie na jednotku hmoty. Velmi dobře se s nimi manipuluje, což u kapalných látek bývá zvykem. Ne, že by byla nehořlavá, ale ta rizika jsou známá, nehrozí tam jako nic nečekaného a všichni jsou na to připravení a taky pokud se dodrží technologické postupy, tak se nic nestane. Když si vezmeme a vracím se zpátky k těm alternativním zdrojům, tak prostá bilance, kilo nafty má výhřevnost tuším 42 megajoulů, zatímco kilo slámy má výhřevnost 11. To znamená, abych z tohoto palivo dostal, tak tu slámu musím 4x koncentrovat. Už to jako něco signalizuje. No a teď sláma je všude, ona je poměrně lehonká, takže ty veliké balíky se musí někam převážet, protože na poli ze slámy biopalivo jako člověk těžko udělá. A celé jako je to potom jako značně relativní. A já říkám, rozlišme dvě věci. Kam se bude vůbec ubírat obecně technologie pohonů? A jestli já si třeba myslím, že je to otázka vodíku do budoucna, tak je to současně otázka 30, 20 a možná více let. Rozhodně do roku 30, spíš 40, rozhodující podíl energie v dopravě bude kryt z klasických paliv. To je prostě... danost a ta struktura vozového parku a my můžeme prodávat, jak někdy říkám, klidně benzín se šlehačkou, ale zákazníci si koupí to, na co mají auta. No a struktura toho vozového parku jako zatím je více než 95%, on je to asi 97% aut na klasické pohony. A přičem obměna vozového parku je u nás relativně pomalá, tak alternativní paliva to tak snadná, bohužel, jako v tuhle tu chvíli mít nebudou. Když už jsme u toho vozového parku, ten velký průšvih, který je z hlediska životního prostředí, myslím si, podstatnější, je postupné stárnutí vozového parku. Já jsem se díval, už jsem to tady zmínil, včera byly čerství čísla SDA, tak samozřejmě nových registrací jako přibývá, je to fajn, v celku podle očekávání v nových registracích prudce padá podíl dieselu. Dalo se to čekat. Malečká vsuvka, to vede k tomu, že se zvyšuje produkce CO2 v Británii meziročně 2016-17 maličko
tuším asi o 3%. No, u těch výrobců, a ono se no, dostalo leskou. Zvednul produkce CO2, protože se prodává méně dieselů, které jsou přeci jenom účinnější, že jo, tak jsme vylili, ale promiňte. No, ale jako kromě těch nových aut u nás se registruje velké množství ojetin. A když jsem se díval za prvních 5 let na strukturu těch ojetin, no je to hezky po letech, tak jenom pro jednoduchost. Ojetin mladších než 10 let bylo 49% a těch starších 10 let bylo 51%, čili řekněme pro jednoduchost půl na půl. No a samozřejmě to jsou auta, která z hlediska životního prostředí jako tak úplně dobře nejsou. Svého času, je to tak rok, TÜV SÜD vyprodukoval velmi hezkou studii, která samozřejmě je trošku odhadová, ale v zásadě ji považuji za relevantní, kdy vozový park rozstřídil podle jednotlivých emisních norem od aut bez katalyzátoru až po Euro 6. A zase, když to zjednoduším, tak se ukázalo, že aut do Euro 3 je asi 40%. Oni poměrně málo jezdí, takže ta studie odhaduje, že se na jízdních výkonech podílejí zhruba 20%, ale z 50% se podílejí na emisích. Mm-hmm. A tady jako je ten daleko víc zakopaný pes, ale jako měnit strukturu vozového parku jako opravdu není tak lehké. A samozřejmě jako z Německa sem teď jdou relativně nový dízly, které v Německu ztrácejí na ceně díky hrozícím zákazům ve velkých městech. Ale pro naše zákazníky jako cena je jedním z rozhodujících kritérií pro to auto. Já myslím, že pan ministr dopravy Ťok, že ví přesně, jak vyřešit, omladit ten vozový park. Jako, oni si nechali zpracovat studii, nevím přesně, kdo to dělal, jak donutit ty Čechy, aby kupovali ty emisní normy vyšší. No v zásadě jednoduše. Prostě uděláte to tak, že zdaníte ty starý Euro 1, 2, 3, 4, že jo, výrazným způsobem a o tom se vážně uvažuje, že se to udělá, jo. Že prostě, jako jestliže máte Euro 3, tak jako to už tak budete platit co 10 000 měsíčně a tímhle způsobem, že jako donutíme, mně to přijde celý jako absurdní, jo, tak jako ten stát přece a ta společnost by tady měla být jako víceméně pro ty lidi, ne? A není možný jako tady před to přeze všechno vytknout nějaký cíl, nějaký boj s imaginárním CO2 a díky tomu prostě ty lidi v zásadě kopat do zadku a brát jim z kapes peníze. Já bych opět byl formulačně opatrnější, ale jako jsem karulata, je to... Myslím si, že to je věc, která v podstatě není jako dneska prosaditelná. Oni ty voliči jako mají nějaký potenciál a některé věci si pamatují více a některé si pamatují méně. A tohle by si zapamatoval každý, protože když si koupím auto, tak předpokládám, že to auto bude smět jezdit a nebudu dále zatížen. Jak jako těžko prosaditelná. Všichni vidíme ty žlutý rálány, že jo? Všichni víme, že se z toho vyrábí jako to meřo, který povinně lejeme do těch nádrží, jo? Máte pocit, že Babiš jako díky tomu nemá voliče? Jako, rozumíte, to je věc marketingu, jako řekne se, budeme zachraňovat planetu, chcete? Chceme. Někdy běžte se o řepce popovídat ze zemědělci. Je to jako velmi zajímavý, protože jako zemědělci v podstatě jsou poměrně hákliví na úvahu, že by se měly snižovat tyhle ty plochy technických plodin, protože jednak je to stabilizující prvek té ekonomiky. Ale zrovna ta řepka jako zase tak špatná kytka pro tu půdu není, ona hluboko koření. A navíc toho semínka je málo a většina té organické hmoty jde zpátky. Ale jako nejsem žádný apologet řepky, jako chraň Bůh, ale jako z hlediska zemědělské výroby a proto doporučuji nediskutovat o tom s Lajkem, ale jít za zemědělskými odborníky, tak si myslím, že v jádře vám potvrdí to, co říkám já, protože to zemědělství dostává hodně asi na frak a je deformováno dotační politikou, která u nás teda vede k silné redukci živočišné výroby, což si myslím, že je škoda. A zrovna tyhle ty plodiny jako to zemědělství trošku udržují při životě.
nebo umožňují jako rozumně existovat. Prosím pěkně, ještě jsme se nedotkli jedné věci. Nedávno německý ústavní soud řekl, že v určitých případech německá města mohou z důvodu znečištění vysokými oxidy dusíku zakázat vjezd dieselových aut. Jak to vzniklo? Co to znamená? On je ten příběh malinko starší, protože tyhle ty diskuze už tady byly někdy na sklonku roku 2016, kdy jistě víte, že v řadě německých měst je do centra povolen vjezd jenom na zelenou emisní placičku. A právě od 1. ledna 2017 jako bylo připraveno, že bude zavedena modrá emisní plaketa, kterou budou splňovat víceméně auta jenom podle Euro 6. A na podzim roku 2016 a v létě roku 2016 kolem toho byly zajímavé jako diskuze a úvahy a nakonec spolková konference zemských ministrů dopravy, takový klovný nápise, dospěla k uzavření, že úmysl je bezesporu velmi chválihodný, leč trošku předčasný, takže to malinko odložíme. Protože to bylo v situaci z těch zhruba 13 milionů dieselů, který v Německu jsou, asi 600 tisíc tu Euro 6 splňuje. Přesto některé organizace si nedali pokoj, a u správního soudu ve Stuttgartu, což je pikantní, protože je to sídlo Mercedesu, že jo, tuhle tu věc zžalovali a ten zemský správní soud dospěl k obecnému uzavření, že zájem na veřejném zdraví má přednost před zájmem výrobců automobilů a jejich majitelů. Pak následovalo odvolání a potom autoritativně v tomto směru rozhodl nejvyšší spolkový správní soud se sídlem v Lipsku. No a ten řekl, že jako je to tak, tudíž je otevřená cesta k těmhletěm zákazům. Jak rychle německá města budou postupovat, je jedna trošku otázka. Protože zde existuje obava jednak teda z dopravních komplikací ve velkých městech, no a jednak i obava trošku z žalob zákazníků, kteří a podle mého soudu jako oprávněně budou argumentovat tím, že si koupili auto, kterým si myslí, že s ním můžou jezdit všude a koupili si auto, které v okamžiku koupě splňovalo všechna kritéria. Tak jako uvidíme, ale fakt je, že Německo není jediné, které uvažuje, a je to v podstatě teda kvůli NOXům a je to kolem prachových částic, což je jako další velmi nepříjemná, reálně nepříjemná věc, tak to spousta velkých měst o těch zákazech uvažuje. Ještě k tomu chtěl asi doplnit, jak to vzniklo. My jsme se tak strašně soustředili na boj s CO2, že jsme v zásadě říkali, že tady ty NOX, jakože to vlastně jako úplně neřešíme a v tom nám naprosto ujel vlak. Takže jsme se soustředili na NOX, což vedlo k tomu, že větší tlaky ve válci, větší teploty a pak prostě pálíme ten atmosférický dusík s tím atmosférickým kyslíkem. Že? A takhle to vzniklo. Naštěstí Američani šli trošku jinou normou a ruku v ruce tam šly normy na NOX i na CO2, takže oni tam tenhle ten problém nemají. Jako, co k tomu dodat, s vaničkou se vyrilo i dítě, abych použil oblíbeného. Vidíte tady důvod, proč třeba si myslím, že podpora CNG ve velkých aglomeracích a městech je zcela na místě. O budoucnosti aut nakonec může rozhodnout i změna generačního chování, protože dneska speciálně mladší generace, jak jsem si všiml, netolik touží po vlastnictví auta, ale mají rádi sdílený auta, s kterými se dostanou po městě a blízké aglomerace, ale na dálku cestují hromadnou dopravou, což je efektivní. To všechno tu budoucnost může ovlivnit. Bohužel v situaci, kdy nevíme jak, tak přijímáme rozhodnutí, o jejich dopadech jejich autoři někdy nemají tak úplně jasno, respektive v tom nedokážou mít jasno. A to je případ CO2 Dieselgate.
Já si možná ještě dovolím ještě na závěr takovou kratičkou úvahu, že mě to trošičku připomíná jak o období perestrojky za bolševika. Jo. Jako zjistili jsme, že tenhle model je blbý, jo, ale furt jsme říkali, že ten marx-leninismus, že to je ale fakt jako hodnota, ten Lenin, že to myslel dobře. Já mám pocit, že teď jsme trošku jako v tom stádiu, že teď už jsme přišli na to, že ten model jako s těma biopalivama je blbej, to už jako všichni vědí, ale pořád ještě věříme té marx-leninistické doktríně, že ten boj proti tomu celé je dobrý. Já si myslím, že přijde doba, kdy prostě si řekneme, no to jsme ale byli úplně vedle, že jo. Použil bych hezkého německého obrazu Jain. Ano, ne. Já si spíš myslím, že to není otázka jako marxismu, to už je otázka francouzského mechanického materialismu jako konce 17. století, který vycházel právě z toho, že všechno je spočítatelné a tím pádem všechno je předvídatelné. A tato možná pícha v těch zákonodárcích bezesporu je. To je hezká věta, myslím na závěr. Pane řediteli, já vám děkuji, že jste si na natáčení s námi udělal čas a těším se na další rozhovor s vámi. Já děkuji za návštěvu. Máme tam teplo, ale předpokládáme, že jde jenom o krátký díky. Díky moc. Mějte se krásně, naschledanou.